V tomhle videu se podíváme do jihoindického státu Tamil Nadu. Nachází se tady téměř 80 000 chrámů nebo třeba posvátná hora Arunáčala. Strávili jsme tady 9 dní, no a tohle všechno jsme zažili. Putování po Tamil Nadu začínáme v největším městě v Chennai, kde jsme si na letišti půjčili auto a začali se prodírat dopravou asi 4 hodiny až do speciálního města Thiruvannamalai. A když se před náma po 4 hodinách zjevila hora Arunáčala, tak to znamenalo, že přijíždíme do Thiruvannamalai. A cože je na tomhle městě tak speciálního? Jednak se nachází pod posvátnou horou Arunáčala a zároveň zde žil jeden z největších mystiků 20. století Ramana Maharishi. Jehož odkaz inspiruje množství lidí po celém světě a tisíce jich přijíždí i přímo sem. Před 100 lety zde vzniknul Sri Ramanášrám, který byl domovem pro Ramana Maharishiho až do jeho smrti. Právě jsme v jednom z největších chrámů v jižní Indii, chrám, který se jmenuje Arunáčaleśvara Temple. Je to takový obrovský chrámový komplex tady pod horou Arunáčala, kterou můžete vidět za mnou. Jsou tady takový neskutečný věže tyhle. Nejvyšší z nich má 66 metrů. A na každý ty věži je strašně moc takových malých detailních soch. Stavilo se to někdy v 9. století a je to prostě neuvěřitelné, jak tohle mohli postavit. Abyste tady viděli pozoruhodné věci, není ale vůbec potřeba chodit do chrámu. Stačí, když se na chvíli po Thiruvannamalai projedete a uvidíte víc než dost bizarních situací. O dopravě si řekneme za chvíli ještě víc. Tak si představte, že byste třeba v Kauflandu nebo v Albertu přišli do obchodu a museli se před vstupem vyzout. Tady se to samozřejmě musí, takže já bych to zavedl klidně i u nás teda. Teď uvidíte speciální ohňový rituál zvaný Homa, který se v různých podobách praktikuje v celé Asii. Ganapataye namaha Om Gam Ganapataye namaha Om Gam Ganapataye namaha. A ráno je ideální čas vyjít z Ramanášrámu směrem nahoru a dostat se až k jeskyni, která se jmenuje Virupaksha, kde právě jednak by měl být výhled na celý Thiruvannamalai a zároveň to je jeskyně, kde zůstával ten mystik Ramana Maharishi asi 17 let. Už s náma asi kilometr a půl jde tenhle pejsek a pořád se nás drží. Ahoj. Ahoj. Thank you.
Po návštěvě Tiruvannamalai vyrážíme 200 km daleko do města Kumbakonam. Abyste tuhle i jakoukoliv jinou cestu indickou dopravou zvládli, připravil jsem si pro vás 12 nejdůležitějších pravidel řízení v Indii, který si teď v rychlosti ukážeme. Za prvý, v indický dopravě jezdí vlevo a nebo vpravo. Je to úplně jedno. Za druhý, se skútrem projedeš všude. Nejmenší povolená vzdálenost od ostatních je 0,01 mm. Za třetí, parkovat můžeš kdekoliv, nejlíp uprostřed cesty. Za čtvrtý, nepodceňuj nákladovou kapacitu svého vozidla. Za pátý, nejlepší okamžik předjíždění je, když před sebou absolutně nic nevidíš. Za šestý, na skútru ani na motorce zásadně nenos přilbu. Za sedmý, přednost jízdě má vždy ten, kdo se daným směrem vtlačí nejrychleji. Za osmý, autobusy mají absolutní přednost jízdy kdekoliv a pokud to nerespektuješ, rychle ti to připomenou. Za devátý, kráva je plnohodnotným účastníkem silničního provozu. Za desátý, měj neustále spuštěný jeden blinker, nevadí, že nikam neodbočuješ. Za jedenáctý, nikdy se nedrž ve svém pruhu, stále pruhy střídej, jinak tě budou mít za blázna. A za dvanáctý, pokud řídí dopravu policista, vůbec si ho nevšímej. Jemu je to taky jedno. A málem bych zapomněl na to úplně hlavní pravidlo. Nejdůležitější součást auta v Indii není blinker, zrcátko, kola a nebo volant, ale je to klaxon. Nejdelší interval mezi troubením se snaž udržet pod 0,2 vteřiny. A pokud všechno tohle splníte, tak z bodu A do bodu B možná i skutečně dojedete. A po 200 km cestě z Tiruvannamalai jsme se dostali do městečka Kumbakonam. Bydlí tady asi 200 000 lidí, ale velký rozdíl oproti Tiruvannamalai je, že tohle místo je úplně neznámý cizincům. Tady fakt široko daleko jsme jediní neindové. A tohle město je zároveň proslulý tím, že se tady nachází obrovitánský množství chrámů. Je jich tady víc než 20, takže tohle je zase úplně jiná už pravá Indie v Tamil Nadu. Přátelé, a teďka jsme v chrámu, který se jmenuje Adikumbeshvara, uprostřed města Kumbakonam. A je to tady fakt naprosto neskutečný, je to úplně jiný styl chrámu, než byl v Tiruvannamalai. A tady za mnou můžete vidět tuhle neskutečně barevnou věž. A co je na tomhle chrámu speciálního, je, že uprostřed něho je slon, který tady stojí a jestli lidi chtějí, tak jim třeba požehná. Cestou do hotelu jsme se ještě vydali do nočních ulic města, kde jsme mimo jiný zažili tak přeplněnou ulici, že jsme se doslova nemohli pohnout z místa. I'll just put that in my phone.
Takže právě jdeme udělat něco, bez čeho se nemůže obejít žádná cesta do Indie, a to je návštěva indického kina. Jdeme právě na nějaký akční bollywoodský film o loupeži v bance. Takže teďka už tady přicházíme do místního kina, tak uvidíme, co to bude za zážitek. Thank you. Tak jo, už máme lístky, máme nejlepší místa na balkóně. Stálo to asi 150 rupií, což je v přepočtu asi 50 korun. Takže vyrážíme přesně na tenhle film, je to Dolby Atmos. Tak počkej, F1112. Tak jo, tak jako po asi hodině a půl filmu jsme se rozhodli, že to stačilo nad hlavu, že to bylo něco prostě neskutečného, ale akční film pokračuje i venku, protože oni zavřeli bránu zámkem, obě brány, takže vlastně nemůžeme do skončení filmu vyjít ven. Takže právě odcházíme z kina, je zamčeno po první půlce. Jo, je zakázané opustit kino před skončením filmu. Ale... Musíme akčně utéct. No a na okraji města Kumbakonam se nachází tenhle chrám Airavateshvara, který je zapsaný v UNESCO a vypadá úplně jinak než všechny chrámy doposud v centru města. Je to od centra asi 3 kilometry, jeli jsme sem rikšou snad 10 minut možná. Sarvabodhanam Brahma Devade Brahmana Devade Brahma Shivamo Sadashivam Tatpurushaya Vikmahe Mahadevaya Dimahe Tannardha Prajodayat. Pak jsme přejeli asi o 80 km na sever do města Chidambaram a tam jsme navštívili chrám Nataraja. Jsme odjeli dál, prošli jsme se ještě na chvíli po jedné malé vesničce na předměstí Chidambaram.
No a novinka, co jsme ještě neviděli, je moře. A Indický oceán jsem už viděl milionkrát, ale poprvé je to správně, protože Indický oceán vidím tady v Indii. Takže teď jsem na takové pláži, kde to vypadá trochu jako v Chorvatsku, kde lidi asi z Chennai přijedou na večer, na víkend se tady vykoupat, je jich tady opravdu hodně. A vypadá to fakt zvláštně, že podél celý té pláže jsou tady různý stánky s občerstvením. Vypadá to někde jako na slamu trochu. No, takže, jak se říká, jistá kulturná specifika. A hned tady je chrám vedle pláže, kam se půjdeme podívat ráno. Kdy najdeme tak komickou cedulku a návod jako tady. No přátelé, a všechno, co má svůj začátek, má i svůj konec. My jsme zpátky v Chennai a aktuálně nám skončilo nejenom 10 dní tady v Tamil Nadu, ale zároveň celý 3týdenní putování po Indii. Navštívili jsme jak sever Varanasi, stát Uttar Pradesh, tak potom jih Indie, Keralu a teď Tamil Nadu. Byla to naprosto neskutečná cesta. Protože Indie je země jako žádná jiná a myslím, že tady nejsem naposledy. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak budu vděčný za like a odběr. No a zase někdy jindy, někde jinde ve světě, na viděnou.